OK, takže deadline je naplánovaný na 1. Všichni vědí, co mají dělat. Další brainstorming bude ve čtvrtek. Očekávám od vás kompletní komplexní solution. Lenko a Václave, jste poslední z týmu, kteří pořád ještě nemají zavedenou webkameru. Zkuste si to nějak vykomunikovat, je to otravné. Berte to jako takovou svoji challenge, ano? Hezký den. Unipa+.cz. Jo! Jo. Ahoj Lenko, jsi to ty? Jo, ahoj Václav, prosím mě, promiň, mě se to mlží, já jsem tě vůbec nepoznala. Tak jsme tu všichni. Podařilo se všem konektnout. Lenko a Václave, od vás dneska očekávám, že se uvidíme face to face. Dobrý den. Zdravím. Skvělý obraz. Tomu říkám home office. Chválím. To víte, šéfe. Někdy stačí i malý nákup. Pusť chlup. Místní podporují místní. Malé obchůdky z duší, kam rádi zajdete pro své oblíbené dobroty či drobnosti. Místa, která mají své kouzlo. Výdej přes okénko a rozvoz zboží je stále možný. Podpořte ty, kteří jsou nyní omezeni v provozu a bojují o přežití. Objednávkou přes e-shop, e-mail nebo po telefonu. I malý nákup může pomoci zachránit atmosféru města, kterou máme všichni rádi.